Tak, zdravím, dobra. Bratr. Já taky. Tak co víš, nebo co víme? Nevím právě o Beyoncé nic, tak mi napadla jedna věc, jestli bychom nemohli jít jakoby na recepci zeptat do nemocnice, jestli náhodou neví, co s Biancou, jak si je, no. Jestli náhodou čistý jsem nepřivezli, po případě potom už mi jenom napadá. Ví někdo, kde je ten Tintorin? No, hele, budeme. Mě už, že už jsem moc dlouho nespal. Nevím, nemám zlý pocit. Pěkný den, pojďme. Okay. Omlouváme se, už jeden, propadli jsme. Dobrý den. Dobrý. Dobrý den. Rádi bychom se zeptali, jestli sem nebyla přivezena nějaká pacientka. Jménem Bianca Andres. Bianca Andres, dobře, počkejte. Našel jsem tu její složku. Bianca Andres. Ano. Byla přijata 2.2. tady. Byla přijata kvůli řezné rány v oblasti krku. Mm-hmm. Střelná rána v oblasti břicha. Mm-hmm. Po převzetí do péče byla okamžitě přivezena na sál a tam jí byla rána zašita a dezinfikovaná. Aha. Střelná rána poranila tlusté střevo a pravou ledvinu a vnitřní krvácení byla rozsáhlá. Bohužel ji museli vyoperovat 20 cm tlustého střeva a pravou ledvinu, která byla poškozená. Bohužel okolo 2 hodiny se stav pacientky se stabilizoval, akorát poté 5.37 po neúspěšné resuscitaci. Za dlouho budete na tom hřbitově? Prosím. No, ona bohužel byla stabilizovaná, ale poté upadla do šoku, což jsou následky sepse způsobené prostřením střeva a uvolněním jeho obsahu. To nemám napsané v závorce, poznámka papu. Bohužel se jí zastavilo. Ona zemřela? Bohužel se jí zastavilo srdce a snažili se. No, jestli tady někdo je, nebo tady mluvím sám pro sebe. Omlouváme se, že jsme se propadli už, jako snažíme se tam tady. Je to tady podepsané. Jo, nás taky unesli čerti. Čekáme tady. To je dobrý známý. Je mi to líto. Upřímnou soustres. Jste si jistý? Ne, došlo třeba nepletete se s nějakou osobou. Za mě. Bianca Andres, narozená 8.6.1995. Bohužel. Zanechala tady nějaký věci nebo něco? Zanechala tu nějaký vzkaz, co měla. Jaký vzkaz? Nevím přesně, nečetl jsem ho. A mohl byste mi ten vzkaz dát, kazdát? Dobře, zkusím se podívat. Musím dívat si. Zdravíčko, pánové. Zdravím. Kravičko, chlape. Zdravím. Tady jsem ho našel. Mm-hmm.
Tell it feeling like I tried. Dobře tedy, můžu vám ještě s něčím pomoci, pánové? Zřejmě asi ne. Tak ještě jednou přinosu vás. Děkujeme. Dalo by si říct, brácho, ten dopis je určený všem. Ale v čem vás můžu ujistit, že jsme vážně dělali všechno? Proto by byla. My vám to nemáme za zle. My vám to věříme, ono, pravda je, že už jste námi tak, pardon, takhle na pokraji už jste námi zachránili jednou a popravdě i to bylo, jako, i to bylo obrovský štěstí. A bohužel asi na podruhý nebylo přáno, no. To. Je mi to moc líto. Asi bychom se měli rozjet z Royalu a říct jim to. Asi jo, já to nedávám. Asi se potřebuju posadit, já vám moc děkuju, ale s dovolením. Už půjdeme. Tak přeju hezký den, naschledanou. Pěkný den, naschledanou. Pěkný den, upřímnou soustrast. Děkujeme. Naschledanou. Tak to nemůže být pravda, vole. To nemůže být pravda. Malá sestřička, no tak. To nemůže být pravda. Co nepříjemnou zprávou. Tak vyjeď, já se tam nevejdu takhle. Prostě vyjeď, děkuju. Tak všetci do Royalu. Pablo? Nejde ti to nějak odemčit nebo co? Nejde mi to odemčit. Pane, viděl jsi někdy cocku? Ty vole, co to kurva je, no nic, tak asi vole, asi jdem pěšky k garáži, no nevím. Asi máme fakt dneska kurva štěstí. Ach jo. Nej pěšky na garáž, Brašku. Zase se jenom mě nebo tomu nemůžeš prostě uvěřit. Ne, nevěřím tomu. Stále tomu nevěřím. Jakože pravda je, že kdybychom byli cukráři, tak jsme asi víc bezpečí, ale jako člověk nějak tuší, že tenhle den prostě jednou ale možná proč přijde. Ale přesně tak. Čekal bych sebe, to chápu, to by dávalo největší smysl. Ale proč naši malou sestřičku? To nechápu. Jaký byl důvod? Proč? Lulu neměla pasy. Já ani nemám skoro chuť jako mluvit. No ty vole. Nemůžu říct. Thank you.
Vezmeš auto? Ano. Dobře. Pojď preč. Častelý druhýkrát. No, Romulcovej, Romulcovej. To je, to jsou vždycky takový galéry, ty lidi to fakt. Nevíš, kolik je tam lidí? Nevím, nevím. Pablo. Nevím. Nevím, nevím. Ale zřejmě byli na cestě. Protože Lulu prej údajně vyletěla nějak s auta nebo co. A Lulu co? Nechtěně asi vyletěla nějak s auta. No, jeď, prosím, máš zelenou, to už zelenější nebude. Si tady stoupili nějak do řady, nebo kolem nás. Do rady. Kde je Ricardo? Tady. Tady. Takže vezmeš si slovo ty a já potom to přečtu, nebo mám to říct já. Ricardo? Ano. Řekneš to ty a já to přečtu, nebo... Já na to nemám. Dobře. Takže, jelikož nějakou dobu jsme ve městě neviděli naši sestru, nevěděli jsme, co se sestrou je, tak jsme se s Ricardem rozhodli, že se pokusíme zeptat na MSK, jestli náhodou oni něco nebudou vědět. Před malou chvíli jsme tam byli a dalo by se říct, dozvěděli jsme se nepříjemnou zprávu. Ta nepříjemná zpráva je, že druhý naše sestra, vaše kamarádka, byla převezena do nemocnice a po operaci jí museli trochu dát dohromady. Dostala se do stabilizované jakoby polohy, ale v noci nastaly velice vážné komplikace. Komplikace v tom stylu, že Bianca ve spánku odešla. Už není mezi námi. Mezi ten čas, co Bianca ještě tady byla, nebo co jí doktoři dali dohromady, napsala dopis. Thank you.
když držíte tento dopis v rukou, tak to znamená, že už tady nejsem. A dívám se na vás ze zhora. Ricardo a Pablo. Byli jste mi velkou oporou, když jsem byla tady ve městě. Doufám, že já vaší taky. I když to nikdy nebylo lehké se mnou, když mě třeba například unesli. Vždycky jste mě zachránili. A já jsem vám za to vděčná. Nikdy jsem nevěděla, jak bych vám za to mohla poděkovat. Děkuji. Sambi. Vždycky, když jsem s tebou strávila alespoň trochu času, byla jsem za ní vděčná a děkovala jsem za ní. Děkovala jsem za ní naposledy. To bylo, když jsme spolu byli na pláži u přehrady. Tam jsem si naši chvíli bez nikoho užila nejvíc. Bohužel do toho musel vlézt Lee. Ale já mu to nevyčítám. Jen kdyby v té chvíli o trochu déle byla bych radši. Sambi. Lásko, miluju tě. A doufám, že budeš žít fajný a krásný život. I potom, co tady už nebudu. Bratránku Angele. Děkuju za to, že jsi přijel z Kvajany pomoct bratrům s biznesem. Mám tě ráda. Lee. Děkuju za důvěru, že jsi mě vybral za svědka. Bohužel se na vaši svatbu budu dívat už ze zhora. Užijte si naplno i za mě. A Štefane, děkuji. Děkuji, že jsi mi dělal takového mého otroka, řidiče. Když jsem byla na vozíčku, taky jsem ti za to nepoděkovala. Tak ti moc děkuju, tečka. A vy ostatní, prosím vás o jednu věc. Respektujte se navzájem a důvěřujte si a taky se učte od mé rodiny. To nejdůležitější a to je láska. Kdybychom se neměli rádi a nedůvěřovali jsme si, tak by bylo v organizaci bordel a brzy by nás zničilo peru či takové podobné koště. Jádro organizace září důvěrou a láskou. Proto jsme silní a budeme více, když si všichni spojíme v jedno a budeme šířit poslání, které Phantom provází od jejich založení. Děkuji všem. Vaše Bianca Andres. Ale co už. Život. Bohužel jsem po následcích zranění, co mi provedli, tak je můj stav horší a horší. A brzy už tu nebudu. Ale nedávejte jim to za zle. Děkuji. Jelikož mě zřejmě Italové zabili. Tuto nechala Bianca v nemocnici. Tuto nám teďka předala. Takže vaše kamarádka, naše sestra, je na věční časy tam nahoře. Dívá se na vás. Město dalo dohromady nějak pohřeb. Dalo nějak dohromady pohřeb. A ani ne. Ani ne, za 10 minut
bych byl rád, kdybyste se všichni přesunuli na hřbitov. Abyste se toho všichni zúčastnili. Abyste... Abyste povštěli památku vaší kamarádky. Můžeš povídat. Já vás prosím, držme prosím dnes smutek a nic nekonejme, nic nepřemýšlejme, vezmeme si čas sami pro sebe a dnešní den zdravíme tím, že uctíme Bianku. Tak se prosím přesuňme na hřbitov. Počkej, já ti musím podepříkat. Tak. Když tak pohlídáš tam vzadu, ať se nic nestane, třeba nehodletí nebo tak. Tak,
děti moje. Dobrý den. Můžeme jít tady. Ještě čekáme na bratra. Ještě na bratra, dobré. Tady je bratra. Dobrá, pojďte pánové. Jenom. Dobrý na to, co se pánové. Jenom jsem vám chtěl sdělit, že si budeme pak společně přesouvat tohle z hrobu. Je tam vlastně kopaná část, kde leží raket, kde vlastně pochovala vaše sestra. S tím, že která odřekne nějakou řeč, kde pak následně vám dám prostor, ve kterém můžete vylíčit svoje emoce a rozloučit se. Takže záleží na vás, jak se cítíte a můžeme pak společně přejít. Já se tam půjdu přichystat a když se tady dojdete, ano? Že co, prosím? Prosím? Co jste říkal? Že se půjdu přichystat a budu tam stát a za mnou všichni dojdete, ano? Asi zajdeme pro ostatní a přejdeme tam. Ano, asi ano. Nebo chceš ještě chvilku? Jdeme pro ně. Poprosil bych vás, kdybyste se s náma přesunuli k místu, kde leží vaše kamarádka, naše sestra. Děkuji. Ubo.
Večer, když slunce zemi opouštělo, tvoje srdce se navždy zastavilo. Odešla jsi tichou tmou, tiše z bolesti svou. Nebylo ti dopřáno s náma být, nebylo léku, abys mohla žít. Hvězdy ti nesvítí, slunce nehřeje, už se k nám nevrátíš, už není naděje. Prázdné je domov, smutno je v něm, cestička hřbitovou zůstala jen. Vydala ses na cestu, kde chodíš každý sám, dveře a vzpomínky nechala si do kořan. Dámy a pánové, přátelé a rodino, sešli jsme se tu, abychom uctili památku Bianky Andres a společně vypravili duši k branám nebesům. Bianka byla pro mnohé z vás úžasnou osobou, oporou a přítelem, láskou či rodinou, ale Bůh měl své plány a přivolal si k sobě, aby mohla po jeho boku na vás dávat pozor a starala se o vaši lásku, štěstí a zdraví. I když už mezi náma není, prosím nestrádejte, jelikož její láska je v každém z vás a dokavať budete kráčet po světě, její lásku nesete sebou. V momentální chvíli se tady společně rozloučíme s madam Biankou Andres a jako první vás poprosím o minutu ticha. Tak, děkuji přátelé. A teď přenechávám slovo rodinným příslušníkům, který by se určitě také chtěli rozloučit. Bratře? Ty asi začneš, ne? Dobře. Jsme se tu nečekaně sešli, abychom uctili památku jedné z nás. Dcery, sestry, přítelkyně, kamarádky, ale hlavně mladé, laskavé a svobodné duše. A sestřička byla dar. Každá vteřina strávená s ní mě naplňovala radostí a pocitem, že díky ní držím život ve svých rukou. Už od dětství mi ukazovala, v čem tkví pravý bohatství života. Je to rodina. Stále si pamatuji, jak jako malá holčička urovnávala svou čistotou a nevinností naše malicherné sourozenecké spory. Čas šel dál a my byli pořád spolu. A to i v den, kdy nám sdělila, že Dos Santos letí s námi. Chtěla poznat místní životní styl, přírodu, kulturu, lidi. Měli jsme o ně všichni strach. A o to více, když po příletu začala objevovat krásy světa tolik odlišného od naší rodné Guajany. Chtěla nám popsat svět jejíma očima. Krásný a barevný. Naučila nás mnohým věcem. Vytvořila nám kouzelné a nezapomenutelné zážitky a vzpomínky. Střežím je ve svém srdci a myslím, že myslet na ně budu každý den. Navždy si budu Bianku pamatovat jako veselou a velmi odvážnou dívkou, která byla, kterou vždy byla. S Bohem byl. Máme tě všichni moc rádi. Jednou se znovu setkáme.
Do té doby tam na nás nahoře, prosím, počkej. Takže... nejsem takový řečník, jako můj bratr. Ale Bianca byla pro mě velká sestřička. I bojovnice. Obětovala se za nás dost, jak v mládí, kdy jsme se rvali na pláži, tak i tady ve městě. Bianco, měj se nahoře v nebi hezky. Určitě tam znaš Maru. Určitě tam znaš Maru. Rodičema budeš nahoře. A já nemůžu. Sorry. Někdo další, co chce něco víc. Tak. Zdali už nikdo nemá slova, kterýma se chce rozloučit, prosím, ponechte růžena. Ponechte růžena. Pardon, taky jsem byl. Ponechte růže na rakvi a prosím, vyčkejte u svých vozů nebo u kostela, kde zazvoní zvony a společně se tímhle s tím už rozloučíme.
Oblečím zlatička. No jo. Aha. Panička už spáma není. Já se to fakt nemůžu připustit. Tak, no. To je, kdyby to bylo z nějakého hloupého filmu. Spíš hloupej sem. To sní můr. Já nemůžu uvěřit tomu, že... naše malá sestřička už tady není. Ta, která si zasloužila žít nejvíc. No právě. Ta nejveselější. Píči, proč jsme vzali nás do prdele? Co? Proč nás si nevzali? A. Já jsem tady tenkrát teda tady dělal tu věc. Děkujeme, můžeme zavřít. Určitě. Upřímnou soustrast. Děkuji. Moc si toho vážím a hodně to znamená. Děkuji. Tě, opravdu jsou stres. Takovou moc. Zůstat, ale rád bych ti pak něco ukázal, takže pokud bys mohl, tak bych ti rád ukázal dvě důležité místa. Dvě místa, které pro Bianku hodně znamenaly a já měl tu čest je poznat. Takže pokud by ti to nevadilo, tak bych se urazil. Thank you.
se tím, když nás omluvíte, my už půjdeme. Dobře, my taky pojedeme. Pojďme s vámi. Tak jo, sestřičko. Počkej tam na nás nahoře. My se s nás setkáme jako rodina. Máme tě moc rádi. Vždycky jsme tě měli rádi. A vždycky budeme. Bratře. Ano, bratře. Já bych měl pana hradníka dělat práci. Tak opojeli. Pojď. Pojď sem, zlatíčko, pojď sem. No jo. Já si myslím, že by byla hrdá, že nás přišlo tolik. To ano. Ani jsem nečekal takový počet. Ale je vidět, že jim měli rádi, jako kamarádi. Řídím. Dobře. Já bych vám chtěl moc poděkovat všem za účast. Jsem rád, že jste šli a děkuju vám, že jsme její památku uctili společně. My se teď s Pavlem uchýlíme k truchlení. Máme pouze jednu prosbu a to takovou, že nedělejme dnes náhle činy. Děkujeme. A přeji příjemný zbytek večera, pokud možno. Aj vám. Já vám taky děkuji. A tak těž děkujeme. My děkujeme, že jsme byli pozvaní určitě. Já to ještě poděkovat panu faráři. A nastartuješ prosím zatím? Já jdu, nebo... Myslím si, že s pánama, kdybyste mohli jet s nějakýma jinýma vozidlama, to jdeme na pár míst. Auto máš na hele, budeme potřebovat jiný auto, takže zavez nás prostě na garáž. Děkuji. Pojď zadičku, pojď dobře. Nebo pojď dozadu. Ne, to jsem nechtěl. Tak pojď zaštičko, pojď.
a... zlatičko udělej šup. Já to takhle, aha, dobře, tak já si sednu. Jo. Dobře. Na druhé straně. Víš, pravda je, že to místo mi ukázala pár dní zpátky. A vlastně jsme jeli tímhle autem. Což je úplně největší ironie. Tímhle autem jsme... Jo. My jsme si prostě řekli, že zajedeme na výlet a... jsme jeli do přírody a ona pak řekla, že mi ráda ukázala. A víš co? Já vím co. Projedeme si trasu, kterou jsem s ní a jsem na to. Poslední trasu, kterou jsme jeli spolu. Začalo to poměrně zvláštní, jako jsme nevěděli kam jet. Jsme asi čtvrtdení nepřemýšleli, co my myslíme. A vůbec jsme nevěděli. A pak z toho tak nějak vyšlo, že bychom mohli zkusit zajet třeba na terénu. Nebo prostě trošku jako do přírody rozumíme něco, tam se nedostaneš obyčejným autem. Tak jsme jeli a když jsme byli nad přehradou, tak vlastně říkali, že jim to ještě ráda ukázala. A dojeli jsme tam. Ona říkala, že to je trošku užívala. Já taky. To je asi... to je poslední vzpomínka, kterou mezi mám a to je rozhodně jedna z nejkrásnějších. I když tady krásných vzpomínek s ní mám. Já nevím, já si nedokážu představit, že jsme s naší sestřičkou byli celý život skoro každý den. Tady už to nebylo takový, od doby, co jsme přiletěli, už jsme se neviděli tak často, ale pořád skoro každý den.
volout a něco jsme podnikali, aspoň třeba na chvíli. Já nevím, je mi hrozná prázdnota, já si nedokážu představit, jaký to bude. Já reálně asi nechci ani na ostrov do ložnice, na našich pokojů, protože vím, že když se ráno zbudím, ona tam nebude. Vím, když půjdeme zase k bazénu na naši ranní kávu a ovoce, tak tam budeme dva, dvě, tři. Tady jsme jenom, takhle jsme začali prostě provádět radce. Jenom tak, trošku jsme tady skákali. Ach jo. Super. Tady kousek, no. ještě ne tady, ale tady takhle, po téhle cestě je zhruba ještě kousek, ale zhruba tady, tak jsme s Běhankou zastavili, protože tady byl chlap, co, jestli víš, jak je tady kousek 20 do středisku, kde mají takový ty čistící auta na chodníky a silnice. Tak jsme se jednou potkali, tak jsme zastavili, s Biankou jsme se pána zeptali, jestli je v pořádku. Pán jel zpátky. Co zajímavý, jako vyčistit tuhle poslední třeba. Kdybych se měl smáhnout, já bych to reálně nedávám. Myslím, že to dávám já. Se hrozně smála tý panence, co tady mám. Když se podíváš, jakoby se tady vysí nad kolubovkou, vidíš jo? Ona se hrozně smála. Když se na ní ty podívám.
Tady to je. Pojďte za mnou, paní. Já jsem jí totiž říkal, aby na tohle místo nějakou dobu nechodil. Protože když jsme tady byli, tak tady dostal kokain. Já přemýšlím, teď už vlastně možná vím, proč to bylo její oblíbené místo. Ale tady prostě dostal kokain, jako všude tady byl kokain, já nevím. Asi se živil z její energie. A když už tu ani ty dítky nerodí. Nebyla tady náhodou nedávno, nechtěla ho celéž. Děkuji, že mi dala všechny kytky. Nejsou jistý. Pojď, tady to bylo. A pěkně místo. Tady to je na prostě. Co? Pěkný. Je co? Pěkný. Tohle bylo jiný místo, tady jsme seděli a povídali si. My dva jste to poslední, co mi zbylo z rodiny. Co je vás mám? Oba dva. Děkuju za vás. Jo, na mě tři. Já jsem asi teď budu jezdit častěji. Když se líbí, je tady klid. To ticho. Je prostě jenom vlneč plouchej. Takhle budem za chvíli opuštět. Dalo by se jít tyhle mě s tebou můžu vypovídat. Že tyhle mě s tebou můžu dokonce vypovídat.
možná ještě rád ukázal tím hrým. Joe, jsou vypli. Brácha. Ano. No, nech to máš, můžeš zjistit hlasce, nebo? Ne, musím zjistit to hlasce. Kdy co? Ne, musím zjistit to hlasce. Vypadně, co ještě ukáže to hlasce. Tak, ty se nějak moc rychle, ale... Thank you.
ty si vezmeme do trošku hotel. Tak jako zběrko. Vždycky ale kvůli to bude lepší. Nemusíme tady to rodit. No, my jsme si to poměrně užívali, teda... Jakože... Bianco si to víc užívala, já jsem se víc bál, ale to není důležitý. Důležitý je, že jsme to projeli a ty to určitě budeš bál. Co by se mohlo pokazit, je jenom ten obrovský sraz dolů. Byli jsme to jednou, tak jsme si to tady zamilovali, že jsme se řekli, že se budeme jezdit častěji a že tě jsem jednou vemem, že to bude takový naše rodinné místo, ale bohužel už jsme se nestihli tady sejít všichni tři. A já nevím, jak vyjeli, já jsem vykoupal, tady mi jedno, že teď pršel. Jak se ti tady líbí? Pavla. Pěkný. Podal bych ti kapesník. To je dobrý. Svůj. Díky. Já klidně sundám. A můžeš si klidně otřít slzy.
Já si musím skočit. Kdybych tě potkal v nebi, byl by svět jak dřív. Kdybych tě potkal v nebi, zastaví slzy v nebi.